Konečně po letech rozpadlost zase na Šumavě jako cyklista a samozřejmě dbá všech předpisů. A tady psáno je o poslední pro cyklisty Achtung Attention! Úsledně znamení dostupní jsme pořili na vržených místech přechodu silnická střetba do teče a tomu se na území spolhané našli tak, aby byl zachován vodní režim podblaží násypů. Násypy proto byly založeny na štěrkové prostáři služímka osvětlitského materiálu Žižkovi, který plave na rozpadněných málo únosných vrstách rašeliny po koli vodotetí, aby bylo zachováno volnění plavné vody. Vzhledem k možnosti provozování podloží v zimní období a možný pohyb celé konstrukce násypu, vytřívaní kus asfaltového betonu, těchto úředí docházelo do poškození rozliku trhlin. Opět mostku budou rozložit až na únosné podloží, potom v místech napojení násypu na most. Vzhledem k úznému sedání bude zřejmě docházet k výškovým posunům, se kterými se nerovnáli se výškový písky. V těchto místech výškovou posunu způsobuje jistě Achtung! Meine Damen und Herren, dámy a pánové, konečně zase ta libost bučná, mateřská čeština, jedem dál!